Vítejte u dalšího mini tutoriálu do 2 minut. Podíváme se na to, jak ve Photoshopu vyrobit zhruba za takové 3 vteřiny regulérní strom. S kratkou Ctrl-Shift-N vytvořím novou vrstvu, pojmenuju ji strom, OK, a dále kliknu na filtr, vykreslení a strom. Pokud bych chtěl dub, prostě kliknu na OK a věřte tomu nebo ne, strom je na světě. Já ale budu chtít jiný druh stromu, takže se vrátím o krok zpět s kratkou Ctrl-Z a opět filtr, vykreslení a strom. Když kliknu na typ stromu, rozbalí se poměrně slušná nabídka. Namátkou takhle vypadá třeba smrk, takhle sakura, najdete tam i palmu a já teď budu chtít vytvořit jinan dvoulaločný. Nachází se zde několik různých nastavení. Směr světla, které dopadá na strom, množství listů, velikost listů, výška větví, tloušťka větví a v kartě další volby si můžete i měnit barvu listů i barvu větví a zajímavé je také zaškrtnout vylepšit kontrast listů, což vylepší kontrast listů. Použití vlastních barev dám pryč, takže se strom vrátí do svých původních barev a kliknu na OK. Vrstvu se stromem doporučuji i hned pravým tlačítkem převést na inteligentní objekt, protože pravděpodobně budete měnit jeho velikost a bylo by dobré zachovat všechny původní detaily. V dalším tutoriálu se podíváme na to, jak vyrobit strom tak, aby do fotografie správně zapadl. Děkuji za pozornost, to je dnes ode mě vše. Pokud se vám tyto tutoriály líbí, moc mi pomůže, když na další tvorbu photoshopových orgií finančně přispějete. Jak na to se dozvíte v tomto videu, stačí kliknout na tlačítko. Odkaz najdete také dole v popisu pod tímto videem. Pokud chcete být jako první informováni o nových videích, klikněte také na tlačítko odebírat. A photoshopové orgie najdete i na Facebooku, Twitteru, Google+, Instagramu a Pinterestu. Photoshopu zdar!